Nemůže mi na to. A pozor, pozor! Okej! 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 Já pořád nechápu, jak se to může ovládat. Na to se zrovna dám i ten... Pěkný, ty. Ježíš, kámo, to bylo fakt těžké. Podívám, to bylo... Miracle round? Okay, okay, this is smart. I like this. I like that. If he gets it over, that is. Come on. Yeah. Oh, wait, hold on. Let me look at ZK. Oh. So you let him hit him. Hail to the king, baby. Well, I mean, he's not upset. Come to set up, say hold it. What a gift dropped up from above. No. Just that one, will it? Oh, shit. Michael Average Reason nebo Street Challenger? Michael Average. Za chvíli dojdu ke krásnému streamerovi. Už tady seš? Já jsem se trefila po slepu do té díry. LOL. Mega dobrá jsem, že? Kolik her máš za sebou? Ty vole, nevidím tam nic za mnou. Kámo, že prostě to může tak začít smát do píči. Ty se to může posrat prostě. Za chvíli dojdu. To nechápu. Já jsem to myslel tak jako, že nemusíš nikam chodit, že už tady seš. Co meleš? Kamo! Kalusi, ty jsi štupec! Co buzben? Za chvíli jdu ke krásnému streamerovi. A já v pohodě, nemusíš nikam chodit, už u toho krásného streamera seš. Co na tom nechápeš? Já jsem vysoko jak bláze. Co to je za hru? To je za Getting Over It? A nebo to je jenom nějaký remake s krabicí? Boxman Struggle. Něco chtěl. Plátku zas ty musíš být kým. Ty jsi, jasně. Pohodě. Pohodě. Halo, kde je Erpení? A tak dál. Minus jedna. To co je jako? To mi chceš říct, že když pojede v reálu, tak jako nic neudělá? Čet, viděli jste by the way, jak ten týpek ty pičeho skočil tou vestou tak přes 10 000 km? Jak v LA vyskočil tou Teslou? Kurva. Já nevím, co to najdu. Přeším do... Počkej, prostě týpek se rozjel s Teslou jako kod a přelet... já nevím, kde to najdu. On to někdo lajkoval, ale já nevím, kdo. Někdo z koho follow, někoho followu, tak to lajkoval. Fiskar to myslím, že lajkoval. Počkej, ježiš, jak se jmenuje ten kokot na tom Twitteru? Jo, ale legit si myslel, že je v GTA. Mám to. Čum na to. Pičo. Se hodí čum, normálně se to rozjel na max. Zajímalo by mě, jestli to zaerpil po tom, co dopadnu. Mama, mama, mama! Pojď tam! Svý! Kdyby hrála AP Leonu? Kadry budou tři! Proč dělá Greg, protože to byl klip.
Co to je? To je jako kouzlo? A já že mám OP build! Co to bylo? Jak je to úplně sežrat? Podážím hlavy. Aha! Já jsem se koukla zrovna na radě. Pekne! Mě zomri, keď zomreš, jsi mrtva. Jak uděláš myši díru do zdi, kurva, a ty myši se nic nestane. Jsi zachránila hru. Nebo spíš co máš, kurva, v tom případě za myš, že si s ní uděláš díru do zdi. Buď máš myš zasranou cihlu, anebo máš zeď z papíru. Dobrý, let's go! Come on, give to you. Ta hru. Vokčem. Supreme, let's go! Come on, give to you. Supreme, let's go! Samozřejmě, Šárce, což je největší královna. Vy viděli jste jí cosplay na Yennefer? Ne. Tvářila se asi takhle. Je to možný, tadíku. A ta hra je pořád náročnější a náročnější. Stojí to, no. Takže jakoby... No tolik jakoby to šlo mně. Chápeš. Já nevím, jak to, jak to jako funguje. Já se opřím o ten sloup. Já to mám dost opožděný, ale jako opři se o sloup. Co jako chtěl kurva dělat? Já tady takhle dám. To mě připomnělo Yuki Kotrmelec incident. To je hodně OG, ale to už jsem moc ani nepamatoval. To je v nějakých klipech, ale... Možná bude mít Yuki v klipech, jestli je namazal. Čekaj. Zkusím najít, to je 2.20. What the? Koučej, to bude v nějakých highlightech, ale se mi teď nechce hledat. What? Ty vole, ono to korejto skutečně funguje. Aha. On si smazal klipy, to je To jsem nečekal teda, jakože... To fakt skutečně naleje to koryto. Já tady v tom spím, ty vole. Cringe. Jsem vstavit, že je to řečiště, no jo, ale tyhle, ve kterých hrách jako fungují řečiště jako... Však jako, já vemme Drexy, že to je v nějakých klipech, ale nechce jsem to hledat, že? To si děláš! To je taková Já to vyfoleči nechápu. Zaplacený zápas normálně, ale fakt jo. Prostě... Já nechápu, jak se může ovládat, prostě. To fakt není možný tohle. Každopádně, my se vrhneme na úko. Počkej. Vrhneme na úko. Počkej, on tam má nějakou minci v tom nose. To fakt není možný tohle. Každopádně, my se vrhneme na úko. To mi jako vylítla ta mince i se sopla, nebo co to kurva bylo. Dneska dáme pánu. Co s těma sabama teda? Stejně jako včera, bude to platit do té doby, dokud nedostanu jakýkoliv ty vole vyjádření od Twitche, který bude dávat nějaký smysl. Prostě všichni streameři na český a slovenský scéně dostávají míň než kolik mají ve smlouvě procenta. Zase rajskem. A platíš mu stovku sabá a má z toho 50-50, tak z toho nemá 50 korun, má z toho 40. Jo. To samý u Space, kde to je ještě horší, čím menší ten streamer je, to samý u Patrika. Jediný, kde to je dobrý, je tady a u Artixe a u těch streamerů, který mají 70 na 30. Kde je potom? Čeho, takže všichni milenáři. Co giftou sabi, tak si kupte sama, sami sobě a pak jenom posílejte donaty. Mám asi 57 korun z jednoho sabu, což je furt o 13 korun méně, než kolik bych měl dost. Kama, jestli Vojta má 57 korun ze sabu, když by měl mít 70, tak kolik mám kurva já? To znamená, že on má o 13% méně, to znamená, jako, že já mám 37%, teda korun. Dostat, a když máte ty vole 9000 sabů, krát 13 korun, tak to už je relativně slušný rozdíl na výplatě. Takže pointa je stejně jako včera. Jestli máte rádi nějaký malý streamery nebo velký streamery, je to vlastně jedno na téhle scéně. Crowbar. Try dodging the bullet, Snoop.
Kamar může chcípnout v hře, kde mu to píše, co má klikat. Co to je za zvuk? Bam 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 b